svůj život označuje za výzkum vesmíru a civilizace. Říká, že je ochotný svoji práci zničit, jinak by nemohl pokračovat v další tvorbě. A taky, že Českem prosákla vlna nenávisti. Jeden z nejznámějších českých reperů, člen skupiny PSA a navíc publicista, spisovatel, výtvarník a nakladatel. Vladimír Brož je známější pod jménem Vladimír 518 a je teď taky hostem nedělního interview ČT24. Dobrý večer, Vladimír. Dobrý večer. Vladimír, pro začátek, jste členem skupiny Peneři Strýčka Homboje. Penner německy znamená pobuda nebo taky flákač, ale já už jsem na začátek vlastně nasázel ten výčet vašich povolání, žánrů, disciplín, který se jmenujete. Zdá se, že vy teda opravdu flákač nejste. I jsem. Já mám pocit, že ty významy je fajn vnímat jako v nějakých kontrapozicích v podstatě. Já dokážu být strašně línej, pro někoho můžu být člověk, který nedělá nic podstatného, nic zajímavého. Někdo to tak může takhle vidět, že jo. Může, ale každopádně toho děláte hodně, hodně oborech. Myslím, že to asi vyžaduje nějakou píli a nějakou koncentrovanost. Ale to jo. To je z toho důvodu, že mě ty věci prostě přirozeně baví. Já to nevnímám jako práce. Já vlastně nepracuju, já žiju život, že jo. Takže pak to může vypadat, že člověk hodně pracuje, ale já jenom se snažím intenzivně žít svůj život, abych prostě si vyzkoušel věci, které mě zajímají. A už je pro mě hodně těžký vlastně rozlišovat, co je práce a co ne. Je tohle práce, že tady spolu sedíme. Zkuste to definovat pro mě. Pro mě asi. Pro vás, jo, ale pro mě? Pro vás bych řekl, že to asi není ta úplně nejkoncentrovanější činnost, které se věnujete. Ale to je pravda, ale jenom chci říct to, že i to můžu vnímat součástí své práce, že tady dneska spolu sedím, já to tak nevnímám. Prostě je to jako část mýho dne, která je fajn, jako přišel jsem se sem podívat. Jenom napadá, kolik se do toho vašeho dne, řekněme průměrného, což asi není úplně nejšťastnější termín, protože těch průměrných dnů, troufnu si říct, u vás moc nebude, ale kolik se tam třeba vejde hodin spaní? No, dneska jsem toho moc nenaspal třeba. A někdy spím víc, někdy míň, a někdy mi musí stačit jenom pár hodin, to je pravda. Mě pořád zajímá ten název vašeho solového debutu, Gorila versus Architekt, pořád mi to přijde nosné, respektive přijde to nosné pořád i vám. Bojuje ve vás ta impulzivní, divoká gorila s tím systematickým, metodickým architektem? Doufám, že to tak bude celý můj život. To určitě nebyla, to nebyl nějaký slovní obrat, který by se týkal roku 2008, kdy to deska vyšla. To je slovní obrat, který se týká podle mě celého mýho života, protože každý z nás by možná měl projít nějakou sebeanalýzou, říct si, na jakém principu jako funguje, co je ten moment, který vykřesává nějakou energii, a u mě je to tohle. Takže myslím si, že jo. Že to je, že proti sobě bojuje ta impulzivita a ratio, řekněme si. Já doufám, že se spíš doplňují. No. Samozřejmě tam ten boj je a jde o určité jako vrstu nějaký animality a touhy. Přemýšlet strukturálně, být schopný si v hlavě postavit konstrukci toho, co chce člověk dělat, co chce říct, jak chce pracovat, s kým chce pracovat a tak dále. To je prostě architektura, nepochybně. Mě k tomu jenom napadá, že vy jste tady v roce 2019 PSA vydali dosud poslední album, které se jmenuje Debit. A řekli jste, že to bylo první album, na kterém jste pracovali, řekněme tak, že jste to měli pod kontrolou, že jste o tom věděli. Tak co tomu říkal ten architekt v těch předchozích letech a u těch předchozích alb? Je pravda, že byl popůzený přeci. Ne, jako je pravda, že některé desky tekly víc svobodně, některé víc byly pod kontrolou, některé byly absolutně bez kontroly. Jo. My jsme u toho debitu spíš měli pocit, že je to deska, kterou děláme s absolutní lehkostí, absolutně bez jakýchkoliv ambic, protože si ta kapela prošla různýma jako krizema mezi náma, s fanouškama, ze scénou a tak dál. A najednou jsme si uvědomili, že jediná možná cesta je absolutní svoboda, absolutní uvolněnost. A myslím si, že na té desce je to hrozně cítit. Jako, že se o nic nesnaží, nikam se netlačí. Jako, a je dělaná opravdu jenom z čistý radosti, z té věci. Jasně, bez ambic, ale bez alkoholu a bez drog asi úplně ne. Je to tak? To asi nebude nikdy možný. Jako ten rock and roll, který my žijem, samozřejmě se furt víc a víc sklidňuje. Vlastně jako nepotřebujeme nic přehánět. Ale je pravda, že prostě žijem v klubech a v backstagech a muzika je to, co je. Je to vlastně nějaký šamanský rituál, že jo? Fakt to takhle vnímám. Koncert je určitě šamanský rituál. Lidi se jdou podívat prostě
na nějakého šamana, že jo, který stojí na stage a má za ně někam odlítnout. A když on odlítne, tak on je odlítnul s ním. Hmm. Takže není možný prostě se tvářit, že jako jsme nějaký strašní sportovci, že jo, který se ráno probudí, jdou si zaběhat, pak si zavážou kaničky, vlezou na stage a pak si jdou lehnout. To prostě, kdybychom dělali takhle, tak to není to, co to je. Já si myslím, se k jednomu sportovnímu výkonu dostaneme. To, když jste 14 dní kráčel kolem dálnice D1, ale potom možná až za pár minut, protože mě by zajímalo, ta gorila, jestli přeci jenom nestrácí sílu s tím věkem. A mě by osobně zajímalo, jestli s ní něco neudělali přeci jenom děti. To, že jste otec. Já doufám, že bude ztrácet sílu a vlastně si to stárnutí svoje hrozně užívám. Musím říct, že jsem se nikdy necítil tak dobře, jako se cítím teď. A čím to je, pardon? Myslím si, že to je za prvý nějakým klidem vnitřním, který doufám, že mi potvrdí i ostatní vrstevníci, že přichází s tím věkem. Že člověk se mnohem víc stresuje, co se o něm kdo myslí a mnohem víc chápe, co chce a kdo je, byť to nikdy není možný pochopit zároveň, jo? Že si nemyslím, že jsem pochopil, kdo jsem. To prostě nejde. Já vlastně čím dál tím víc nechápu, kdo jsem, ale zároveň jsem nalezl nějaký vnitřní klid a ta gorila, nebo to zvíře, nebo ta animálnost, to se samozřejmě sklidňuje. Já když sleduju třeba svého psa, mýho blízkého kamaráda, který se jmenuje Elvis, tak na něm vidím, jak z něj odplouvá ten testosteron a jak je najednou víc v klidu. A mi dochází, že to samý se děje se mnou. Že, že nepotřebuji být nějak agresivní nebo konkurenční jako a vlastně věci řeším víc v klidu, mám možná i jiný cíle a tak dále. A rodina určitě v tom sehrála obrovskou roli. Tohle pochopení bylo kvůli tomu nutné, abyste narazil na nějaké limity čerpání, limity svého těla, velké únavy? Jo, musím říct, že vyčerpání a limity těla mi hodně pomohly v tom, že jsem pochopil, že vůbec limity existují, protože od svého dětství jsem se vždycky říkal, že mám v sobě nějakou jako prapodivnou atomovou energii a fakt si to pamatuju, že i v dětství jsem si říkal, že to je nevyčerpatelný, jo, že můžu dělat, co chci, jak chci, kdy chci. A když mě to bude zajímat, tak vlastně není možný ten jako limit nějak jako najít. A najednou jsem v životě našel nějaký limit a jsem za to hrozně vděčný a byl to jeden z nejhezčích jako darů, který jsem dostal. Ale ten jste si musel teda odsloužit bolestí. Každý limit něco stojí, že jo. Někdo třeba se vybourá v autě. Nebo má mozkovou mrtvici, jo. Nebo jako to, že já jsem měl nějaký problémy se zádama, které už jsou za mnou, to je takový jenom jako malý varování prostě. A myslím si, že každý ten limit najde někde jinde. A po té 40 si myslím, že je logický, že prostě chlapi naráží na svý limity. No a dá se tomu říkat vyhoření, což myslím, že by asi mělo být spjaté i s nějakou depresí nebo duševním poklesem, nebo aspoň s bilancováním. Já jsem asi pravý vyhoření ještě nezažil nikdy. Měl jsem několik momentů, kde jsem jako byl hodně dole, třeba když jsem nebyl schopný přestat pracovat několik let, jakože tam vlastně opravdu nebyla chvíle jako odpočinku, tak si pamatuju, že mi ta psychika samozřejmě chvílema padala někam strašně hluboko. Ale takový to klasický vyhoření, který lidi popisují, tak to já vůbec neznám. Naštěstí. Mě jenom zajímalo a mířil jsem k tomu, jestli to nesouviselo se zánikem, s koncem fungování labelu Big Boss, který skončil ke konci minulého roku, který měl centrální pozici, když to tak řeknu, na české rapové nezávislé experimentální scéně. Mělo to souvislost s tím, že prostě už toho na vás bylo moc? To je pravý opak. Jo? Ten Big Boss, to je pravý opak tady toho, o čem se bavíme. Konec Big Bossu vznikl ze samý jako radosti z věci. A ono to opravdu jako málo kdo tomu věří, ale vlastně to budu opakovat jako mantru až do konce. Protože ano, začali jsme zjišťovat jako to jádro, že místo toho, aby to sloužilo nám, tak my sloužíme tomu. To je pravda. Na druhou stranu ta věc a ta organizace, ten label i to nakladatelství nikdy nebylo v takové formě jako ten poslední rok. Takže já jsem o tom konci dlouhodobě mluvil, i když jsem to zakládal s klukama, tak jsem věděl, že jednoho dne přijde konec. Nebylo to myšlený, jako že to bude navždy.
A mě vlastně ta konečnost vlastně hrozně přitahuje a baví, protože mám pocit, že se ty projekty dělají pak jiným způsobem. Jo? Že člověk si uvědomuje, že ta věc je konečná. Třeba jí v jednu chvíli dá absolutní maximum s vědomím toho, že to nebude muset takhle dělat do konce života. Takže v tu chvíli, kdy jsem měl pocit, že ta číše je naplněná, tak jsme prostě řekli, že to stopneme. Takže... Já jsem si říkal, že to je přece zase trošku jiný styl práce. Jo. Organizační práce, nebo sporobinutí manažerská práce. No. Jo, ne, to není tak, že vás by to jako přestalo bavit jako bytostného tvůrce. Je to jedna z věcí. Taky jsem nechtěl být jako manažer a producent. Ale naštěstí jsme kolem sebe byli schopní zhromáždit lidi, kteří jsou skvělí manažery, jo, a dobrý producenti. Ale i ode mě to samozřejmě chtělo trošku... tady tý jako energie. A teď jsem si řekl, že prostě je mi 44, že přichází jiná fáze života, kdy se chce opravdu a totálně soustředit jenom na sebe. Já se vrátím ještě k jiné fázi vašeho života, k vašemu dětství. Já jsem někde četl, že vy jste byl takový jako rozený rváč. Je to tak? Souvisí to s tou atomovou energií, o které jste mluvil? Já si myslím, že to souvisí s tím, že jsem spíš neměl nikdy strach jako, a mám nějakou fyzickou jako dispozici, která člověku jako umožňuje se postavit sám za sebe. Takže to není, že já jsem nikdy nevyvolával ani jako dítě rvačky, nikdy jsem se nerval bezdůvodně, vlastně to nesnáším tady to, a když to vidím, tak naopak se zastanu toho člověka, který je třeba napadený. Dostaneme se k tématu války na Ukrajině, ano. A to je ten důvod, proč jsem se někdy pral, ano. A byly to většinou jako obrana sebe nebo někoho. Ale jako, ano, mám to blízko z toho důvodu, že nemůžu projít třeba kolem konfliktu, když vidím, že na ulici někdo mlátí ženskou, tak to prostě nedovedu dělat, že to neexistuje. Moje psychika jako neumožňuje, takže jsou momenty, kdy se i porvu s někým. Naštěstí už se to vůbec neděje a musím přiznat, že kdykoliv se to stalo, tak jsem cítil obrovskou prohru i sám před sebou. Jo? Cítím, že to není absolutně žádný řešení. Prostě důležité je o věcech mluvit a i člověk, který se plete, tak si myslím, že by mu měl člověk dát šanci a v klidu mu naznačit, že se plete. Samozřejmě jsou extrémní situace, kde už je to trošku jinak. Že? V tom dětství vy jste také říkal, že vám otec představil celé spektrum hudby, od Bacha po Pink Floyd, že jste ve 12 potkal metal. Kde přišel ten impuls definitivní, kdy vám bylo jasné, že to prostě bude rap? To mi nikdy vlastně jasný nebylo. Já vlastně nikdy takhle nepřemýšlím jako nějakou definitivu. Já vlastně ani teď vůbec nevím, co se mnou děje a vlastně ano, dělám rap. Ale ta muzika mnou proudí ze všech stran neustále. Tehdy jsem se měl, tak jsem poslouchal tak skvělou hudbu a říkal jsem si, že to je fantastický, že je možný vůbec mít k dispozici tenhle penzum těch informací hudebních. To je prostě krásný život, jako co žijeme, že jo? Protože máme na dosah ruky prostě veškerou možnou kartotéku, veškerý možný hudby. A to je to, co mě od malička jako strašně fascinovalo. A to, že se z toho stal pak rap, byla vlastně souhra náhod. A kdyby to bylo něco jiného, tak to bylo něco jiného. A kdybych byl jenom fanoušek a posluchač, tak budu jenom fanoušek a posluchač a budu stejně šťastný. Já si pamatuju, že ještě než jsme měli tu kapelu, tak jsem tu hudbu prožíval stejně silně jako teď. Pravidelně jsem chodil na koncerty všemožného charakteru. Od malečka jsem poslouchal opravdu celý spektrum hudby. A je to pro mě absolutní půlka života. Jo, není to prostě všechno, protože svět vnímám je hodně vizuálně. A dokonce, když jsem byl jako malý dítě, tak jsem měl pocit, že ta vizualita je to je to ono. A tu muziku jsem ale k tomu poslouchal jako v nějaký kompilaci k tomu, jako v nějaký vrstvě. Já mám pocit, že i svět je audiovizuální. Jo? Takže to není jenom jako o tom, že si budu říkat, budu mít jenom zavřený oči a budu poslouchat. Já to mám tak, že se chci koukat a poslouchat, takže jako ta audiovizualita je u mě prostě od dětství. Tak konec konců jste je výtvarník, věnujete se architektuře a tak dále. Ale chtěl bych se ještě zeptat, kdy jste přišel ke skupině PSA, vydali jste první album Repertoár, tak jste potom tvrdil, že jste léta to album nemohl slyšet. Čím to? To se týká jako veškerý práce. To je podobný jako s tím dokumentem, o kterém se možná budeme bavit, který o nás kluci natočili, nebo
Štěpán Fok Vodrážka s Petrem Cívkou ho natočili a ono je občas těžký jako sledovat sám sebe a mít takovou tu přísnou sebereflexi. Jo? A ten repertoár je hodně odhalený, hodně mu působí velmi naivně, ale zároveň, kdykoliv ho slyším, tak si myslím, že tam ty věci jsou platný pro mě do dneška. Takže opravdu je to taková odhalená duše. Klukovská, jako naivní. Jo? A hudebně to je taky takový prostě naivní, roztomilý hlasově jako projev. Že jo? Tak bylo těžký se s tím srovnat. Jakože vlastně kdykoliv jsem se k tomu jako dostal těch několik let potom, tak to by mě dělalo úplně takový jako efekt nějaký závratě jako ze sebe sama. Jo? Hmm. Tak jsem jako nebyl schopný, ale tu desku jsem absolutně přijal, mám ji rád. A jsem šťastný, že jsme ji natočili tak, jak jsme ji natočili. My se můžeme ohlednout ještě za jednu věcí, kterou jste natočili. Jeden z oblíbených klipů PSH, Vím já, který se trefil tak trochu do brněnské redakce České televize a do soutěže AZ Quiz, takže můžeme se kouknout aspoň na ukázku. Žata, značky, zkratky, Vím já, občas ale čumím jak osel, IA, sbírat fame, to se v televizi dá, AZ Quiz, to už je hra, jaké jsou vaše záliby, Vím já, chodíte rád na ryby, Vím já, z kama jste sem přijeli, Vím já, a jak často jste Vím já, hit skupiny PSH. Vzpomněte si, co by autor, proč vlastně AZ Quiz vás tak zaujal? Je to sociální sonda pro vás? Ono to vzniklo tím, že my jsme všichni v té době vstávali nějak pomalu dopoledne, jo? Že se nikdo nikam nespěchal. A já mám pocit, že se reprízoval vždycky nějak v 10 ráno nebo něco takového, nebo v 10:30 třeba. A my jsme se na to všichni koukali a byli jsme fascinovaní tím pořadem, jak má jako divný grafický layout a vyhrává si tam 500 korun jako a tak dále, tak jsme se jako tím bavili hrozně. Hmm. A i těma lidma, kteří tam chodili a jak to bylo moderovaný a tak dále. Ale vlastně jsme to měli nějakým zvrhlým způsobem rádi. Hmm. A říkali jsme si, že by bylo skvělý prostě o tom natočit věc, no, protože vlastně to něco říká, že jo, něco to vypráví o nás, o všech jako. Hmm. No, my tady pro vás máme drobné překvapení, protože moderátor pořadu AZ Quiz Aleš Zbořil vám to chtěl tak trošku vrátit, takže vám teď položí jednu otázku on. Dobrý den, Vladimíre, tady Aleš 1968. V první řadě vám gratuluju k výročí vaší kapely, to je v dnešní době opravdu nevídané, ale pokud vím, asi bych měl říct, pokud vím já, tak máte 44, což je věk, který u průměrného chlapa znamená takzvanou midlife crisis. A mě by zajímalo, jak jste připraven na dobu, která jistě nastane, a to sice, že se objeví nějaký mladý progresivista, mladá progresivistka, anebo nějaké nebinární progresiviště a řekne, jo, pan Brož, no, tak jako klasika, ale trochu nudá. To byl Aleš Zbořil, moderátor soutěže AZ Quiz. Já bych se teď asi měl zeptat, chcete odpovídat? Jo, jasně, děti. To je vlastně úplně regulární dotaz, který myslím, že už je dávno zodpovězený. Že jo? Těch takových lidí už se objevilo spousta. Hmm. A my jsme se šťastně odsunuli na nějaký okraj. Jako, a na tom okraji nám je hrozně dobře, protože už existujeme sami pro sebe ve vlastní bublině. Vlastně. Takže my nemáme vůbec tendenci se už považovat za součást jakýkoliv scény. Hmm. A v tom je obrovský štěstí, protože scéna je sekta, scéna je nějaký náboženství, že jo. A je fajn v to náboženství věřit, protože každá ta scéna prostě má nějaký svoje dogma, nějaký svoje kněze, který jako vykládají, co je dobře a co ne, že jo. Prostě to se týká kritiků a těch důležitých hybatelů, ať to jsou hudebníci nebo výtvarníci, to je úplně jedno. A my jsme prostě se tak nějak jako postupně odsunuli do nějaký vlastní jako na nějaký vlastní území, kde nás absolutně nestresuje, jestli někomu připadáme, že tam zapadáme nebo nezapadáme, nebo že jsme mladí, nebo že jsme starí, nebo to je prostě jako osvobození. Hmm. To se vždycky stane podle mě kapelám, který neuhnou a vydrží dlouho. Tak myslím, že nakonec vlastně si založí svůj malý vlastní ostrov, který dál putuje tím časem. Já bych zaspomínal ještě na jeden hit, který se jmenoval Fakov. Mm-hmm. Ten byl věnovaný xenofobii, nenávisti, nacistickým tendencím. Mm-hmm. Je starý 6 let. Myslíte si, že v roce 2022 byste ho napsal stejně, že ta naléhavost je
podobná v české společnosti? Já myslím, že se tam pár věcí zase jako liší, že v současnosti, ale to jsou jenom jako povrchový nějaký jevy, protože pod tím povrchem je vlastně furt ten samý problém. Ten problém je jako strach, si myslím. Nechci na prvním místě říct, že to je nenávist, protože myslím si, že ta nenávist pramení ze strachu a z nějakého jako nepochopení a neuvědomění si. Vždycky je dobrý začínat u té češtiny, jo? Jakože pochopení znamená uchopení, což znamená jít a šáhnout se, jít a poznat. A věřím tomu, že kdokoliv jde a pozná a setká se s lidma, tak právě pochopí, že tou nenávistí není možný nic řešit. Jako. A o tom je vlastně ten text, byť on působí jako, že je hrozně agresivní, tak si hraje tady s tou jako emocí vlastně té hrany. Jo. Já myslím, že prostě, byť to zní pateticky, tak nejsilnější nástroj je láska. A láska jde skrze to pochopení a vzájemný uchopení, protože láska je nějaký vztah, že jo. A v tu chvíli, kdy jdu a skutečně se setkám s lidma jakýhokoliv charakteru a pokusím se je pochopit, tak věřím tomu, že třeba k ním nebudu cítit nenávist, nebo je nebudu odsaď vyhánět, nebo nebudu jim říkat, že tady nemůžou žít, nebo že se nemůžou tak chovat, nebo že se nemůžou líbat, nebo já nevím cokoliv, že jo. To prostě se týká úplně všeho. Vy jste taky říkal, že naci je mainstream české společnosti, že se dostal respektive nacismu, nacistické tendence do centra české společnosti. Předpokládám, že tím nacismem nebo nacistickým smýšlením asi nemyslíte jenom to, že někdo někde pobíhá s hákovým křížem na bundě, že to má asi nějaký mentální podklad. Vůbec jsem to takhle nemyslel. Tam jde o to, že jakýkoliv jako totalitní projev, jo, si myslím, ať je náboženský nebo politický, tak spočívá vlastně ve velkém zúžení reality do nějakého úzkého konceptu. To je problém levicové totality, pravicové totality, náboženské totality. Vlastně z celého chaosu vesmíru se nějaká ideologie zúží na výklad toho, že je to tak, tak a tak. A cokoliv se tam nevejde, je špatně. A jakmile si někdo takhle začne představovat svět, tak chápu, že ono to zní jako lákavě, protože je strašně jednoduchý si říct, aha, už vím, jak to je. Ale nejde to takhle dělat, protože to je vlastně to totalitní myšlení. A myslím si, že ty xenofobní a vlastně třeba i nacionalistický tendence v české společnosti vždycky byly a budou, protože my si myslíme, že nám to tady strašně všechno patří, že jsme na vrcholu nějaký jako hierarchický pyramidy, jako že my jsme ty, kteří prostě tady o tom rozhodujou. A myslím si, že v tom je obrovský kus nepokory. A nepochopení znova. Takže myslím si, že čím víc člověk bude vlastně rozpouštět to ego, což se týká i přijmutí právě toho chaosu, toho nezužování, proč bych já vlastně měl chápat, jak to všechno je, protože vlastně to je velmi obtížný si říct, chápu, jak funguje svět, že jo. Spíše je dobrý si říct, nechápu, jak funguje svět, ale pokusím se v něm kormidlovat na základě nějakého právě jako optimistického vidění světa, na základě nějaké lásky a tak dál. Chápu, že to zní, jak to zní, jo, ale jak jinak to dělat? Protože já nechci kormidlovat světem na základě toho, že mi někdo vadí. Jenom napadlo, že vy jste teď nasadil nedávno velmi zvláštní kurz a kormidloval jste kolem dálnice D1. 14 dnů jste putoval kolem dálnice D1. Jak vás tohle napadlo? Co bylo cílem? Vlastně to úplně přirozeně navazuje na to, o čem se bavíme. Já jsem se chtěl podívat spoza toho plotu na to, jak fungujeme. A uvědomil jsem si, že jedna z největších jako hodnot, který v životě mám, je čas. Protože vlastně mít čas na takovouhle věc, mít čas si sednout jako k řece a dva dny se koukat na řeku a přemýšlet, a nebo k dálnici, je vlastně obrovský luxus. A ten luxus spočívá v tom, že člověk může právě analyzovat to, co se s ním děje. Vystoupit sám za sebe, vystoupit klidně z té civilizace a dívat se na to zvenku. No, co se s vámi dělo? No. Peklo? Tak jak si to představuju? Jo, bylo to a je. Já vlastně takhle, tohle je nějaký 14 dní, ale já takhle vlastně se snažím přemýšlet furt. Dívat se na sebe kriticky, dívat se na tu společnost kriticky. A tohle je jeden ze symbolů, že jo. Prostě my si myslíme, že můžeme takhle rozčísnout tu krajinu Vejpůl a že prostě všechno slouží jenom nám. Ty města fungují jako nějaký termitiště, kterými ovládáme a mezi nimi jsou tady ty dopravní linie, kde si vozíme zboží a těla. Že jo? A tam jde o to, že si myslím, že to je jeden z důkazů té
absolutní jako hierarchie, kdy my jsme si řekli, my stojíme na vrcholu. A neříkám, že to je jednoduše změnitelný, není to prostě, není možný to zastavit. Já neříkám, že ani mám nějaký klíč na to. Jo. Já jenom chci říct, že pro mě osobně to není stav, který by se mi líbil. A chtěl bych v životě udělat něco pro to, aby lidi jako já, nebo možná i jako vy, nebo mnoho dalších, aby se vydali jinou cestou, aby jsme přemýšleli o tom, že by třeba bylo fajn, aby jsme nedominovali tak strašně agresivně. Protože ta dominance je neskutečně agresivní, podle mě. Letos měl také film o vaší skupině premiéru v Karlových Varech, film PSA Nekonečný příběh. Velmi otevřené podání té vaší historie 20 let. Řada diváků si kladla otázku, když vidí, jak odlišné osobnosti se setkaly v téhle skupině, jak jste spolu mohli s Orianem a Mikem Trafficem vydržet takhle dlouho. Možná právě proto, že jo. A znova to zopakuju, protože se prostě máme rádi, jo. A snažíme se navzájem chápat. A i to, že jsme takhle odlišní, neznamená, že se nemůžeme mít rádi. To je vlastně to, o čem se tady celou dobu bavíme, že jo. Určitě jsem v něčem jiný než kluci, ale zajímavý je, že díky tomu, že oni sledují, co dělám já, tak prostě se rozvíjí oni. A díky tomu, jak se na sebe dívá Orion, tak rozvíjí mě, často mě zachraňuje tím. Jo? Že on mi prostě řekne úplně často jednoduchý selský moudro, který já jsem utopený prostě přesně tady v tom, že se na to koukám ze 100 směrů a prostě občas jdu úplně jako blbým směrem a on mi úplně jednoduše řekne, co blbne, že ti to takhle. A má pravdu, jo, nakonec. Takže já myslím, že se často navzájem zachraňujeme prostě. Jeden velmi chytlavý refrén vaší kapely zní, co bude, až nebude PSH, co bude, až nebude rap. To je otázka, kterou vy nezodpovídáte, ale opravdu asi utkvěla mnoha lidem. Nejenom mě, pojďme teď nechat zaznít ještě jednu legendu české kultury, která o tom mluví. Co bude, až nebude rap? Co bude, až nebude PSH? Tak teď na závěr pořadu by bylo samozřejmě asi, nebo nabízelo se tuhle otázku položit, ale slyšel jsem, že ji dostáváte neustále. Tak já vám ji nepoložím. Máte radost? Já bych na to zkusil nějak odpovědět. A máte chuť? Pár vteřin. Já na to odpovím tak, že prostě to není možné na to odpovědět, protože není možné najít tu odpověď takhle. Jo, protože to vlastně člověk celý život hledá. Že jo? Stejně jako kdybych se vás zeptal, kdo jste, no, tak to tady můžeme být jako měsíce a stejně mi to neřeknete. Já musím říct, že jsem ten, kdo musí a má povinnost tuhle chvíli říct, že nám vypršel čas, takže už tady budeme jen velmi krátce. Ale jsem velmi rád, že naším hostem byl tento večer Vladimír 518. Děkuji za pozvání. To byla poslední slova interview ČT24 tuto neděli a za chvilku už na ČT24 události.